fanouškům tenisového světa přeju krásné svátky, pohodové Vánoce a šťastný nový rok. Tak já bych chtěla ještě jenom popřát fanouškům českého tenisového světa šťastného, veselé a šťastný nový rok. Všem fanouškům tenisového světa při veselé Vánoce, hodně dárečků pod stromečkem a šťastný nový rok. A ať jak v tenisové kariéře a v tenisové sezóně, tak i mimo něj. Takže chtěl bych popřát všem příznivcům tenisového světa krásné veselé Vánoce. Tak přeji všem fanouškům tenisového světa krásné Vánoce a šťastný nový rok. Děkuju, že myslím, že všechny Čechy podporujete stále a pěkný nový rok, mnoho úspěchů a štěstí a zdraví. Tak já přeju všem tenisovým fanouškům šťastné Vánoce a hodně štěstí do nového roku a hlavně hezké užité svátky. Já bych chtěl všem fanouškům jak v České republice, tak i na celém světě popřát krásné svátky, hodně zdraví do nového roku a aby ten příští rok byl lepší v tom, aby se ve světě neválčilo a vlastně aby ty lidi všichni na celém světě byli spokojení a podporovali celý sport.